Tak, zdar Hovada, vítám vás u dalšího dílu. Tentokrát to bude kulturista na dovolené. A já vám ukážu, jak se takový kulturista na dovolenou balí a jak se pak taky užije. Takže pojďte se podívat na ten maglajs, co tady teď mám. Tak, tady do toho to budeme muset narvat. Takže nějak to máme zatím naházený. No, samozřejmě zásoba proteinu nesmí chybět, že jo? Tady si dělám jídlo na zítřek, hovězí, tady budu chystat cuplíky, musím to všechno napitlíkovat, tady už mám nějaké tabletky na trávení. A tady mám uložiště věcí mé nové spolubydlící, kterou vám za chvilku ukážu. Tamhle mám ExtraFit skříň, nádherná skříň, že? Tak. A jdeme se podívat, co dělá má žena. A, to je ona. Má nová spolubydlící. Já spolubydlící. Potažmo přítelkyně. Jak se balí na dovolenou kulturista? Těžce. Jsi zatím s průběhem spokojená nebo nespokojená? Ano, jsem spokojená. Teď balím, aby se měl čím umýt. Kulturisty se nemijou. Aha. To ještě nevím. Tak. Vypadá to nevábně, ale je to velice chutné. Už jsem to několikrát do předešlých dílů vařil. Tak kolik si dáš? Tohle je přiměřeně. Není to sranda, že? Na týden z domova odjet. Tam si pre-workouty před tréninkem. Pak do sáčku dám po tréninku a během tréninku nevím, co dám. Asi taky do sáčku nebo do šejku. Co mám kam dát. A hlavně tam lepí štuk. Tak nám to na letišti projde. Možná. Domy, jsme na letišti a co nesmí chybět jako první? Kafe. Je 5 hodin, absolvovali jsme, nebo měli jsme takové hektické ráno, že jo, jak člověk jede v noci. Tady madam pípala samozřejmě, prováží nějaký jogi, nebo nevím, proč pípa. A letíme si užít moře a krásnou dovolenou. Ráno, jelikož teda mám, nebo tohle je taková neúplně dovolená, ale říkám tomu kulturistické soustředění moře, tak musím dodržovat trošku režim, protože závody mám za 14-15 týdnů, tudíž budu zde normálně jíst, tak kdybych byl doma, a teďka mám snídaní a za chvilku pojedeme na trénink. A snídaně, jak jsem říkal, nejlepší servis, který si můžu psát. Tohle krásky. Takže dobrou chuť, Pavlíku. Dobrou chuť. Tak, šli jsme si zacvičit dneska poprvé. Mám tady skvělého sparinga, Rišu, a jedeme ramena. Jsme v krásném fitku, jak se to jmenuje? V Burgasu, Full Fitness, v obchodním centru.
No a já jsem zjistil po možná 20 letech tréninku, že se učím znovu cvičit ramena, takže Pavlovi moc děkuji. Tak není, ale jdem na to. Ještě několik, Pavlíku, pojď. Ještě, Pavlí, ještě, pojď. Tak je. Tak, první cvik byl pašky, my jsme dali 6-7 sérií pracovní, druhý cvik si dáme tlaky a dáme tak 4-5, jdeme na zadní prdek a celkově dáme tak 6 cviků na ramena, to bude stačit, tak tomu si dneska ještě prdneme 30, takže dobrá. Ještě zdáno. Pojď. Paráda, je tam. Tak, když dal taky celou. Já jsem už si hodil tyhle dva na dvě. Bali? Co nám k tomu řekneš? Jsme dali tenhle způsob, spadek, to už říkám backdeckovej, a teď dáme ještě jiný způsob, spadek na doražení s větší váhou, takový objemovější. Takže dívejte. Tak. Paní, vy máte brutální formu, se chystáte někam na závody? Jo, já určitě. A co děláte v Burgazu, Češka? Burgazu? No. S mým mužem. Aha. Je to syn poš? Hodně. A cvičí? Zkouší to. Pokouší se nějak vypadat. Tak si pěkně zacvičte. A máme nastoupeno.
několikátý den dovolené. Jak si užíváš dovolenou s kulturistou? Jaká je dovolená s kulturistou? Skvělá. To jsi to docela zhrnula. Úplně normálně, jako normální dovolená. Jako kdyby nebyla s kulturistou. Uh-huh. Tak to je pochvala. Natáčel zadek. Tak, jsme tu poslední den a dáme si poslední trénink. První, natočili jsme vám první trénink a natočíme vám poslední. Takže se sparingem, s hovaďákem dáme poslední trénink kvadricepsy. Tak se na to půjde, že? Máme se na co těšit asi. Necháš mě tady, nevezmeš mě domů, že? Tak máme třetí sérii předkopávání. Pavlíku, chceš tomu něco říct ještě? Tak se soustřeď. We are on our way, take over the place, they ain't doing it like you and I. I want a holiday, let us fly away, they ain't doing it like you and I. Moving on a vibe, kill it every time, they ain't doing it like you and I. You and I, you and I, they ain't doing it like you and I. They ain't doing it like you and I. They ain't doing it like you and I. They ain't doing it like you and I, you and I, you and I. They ain't doing it like you and I. I said I'm dying to see you, got me waiting for my lady. And I've been trying to free you, send a couple pics, drive me crazy.
strašná série, kamaráde. No, já jsem to právě počítal. Tak na to se nedostanu ani náhodou, ale zkusím, uvidíme. Moving on a vibe, kill it every time. Doing it like you and I, you and I, you and I. They ain't doing it like you and I. Tell them over here, I'll move aside. Why? They ain't doing it like you and I. Try not to worry where the future lies. It's a fact, I am yours and you are mine. She puts in the work morning through the night. Still she's the life of the party on a uni vibe. Tryna get a brother in a suit and tie. Looking fresh, get the pussy wet like a scuba dive. She walked in the place looking like a Barbie. Summertime girl, put the chicken on the Barbie. Breasts and legs, them other gal are making sarnie. Sex the best, you get up in the bed, I can't leave. She loves a dirty rhythm just like I do. You feel like you're me, I feel like I'm you. You don't have to watch no face when we ride through. You don't have to watch what I'm on, cause I like. Said I'm dying to see. And I've been trying to free you. She got some mind on my chilling now. Hey, one off. She got a drone for the liquor now. Dim the light, wanna split for get wavy. Tak co? No. To je z lásky, Pavlis, to je z lásky. No. To je z lásky. Tak co nám řekneš o výpadech? Výpady? Tak. Pavel řekl, že půjdeme jenom po sem. Já byl první. Sedl jsem si. A on pokračoval dál, takže to už jsem nedošel, takže jinak jako vypadí asi OK. A co trénink zatím? Počkej, jak zatím? Já bych myslel, že končí. Ještě ne? Poslední pumpovací cvik dáme. Aha, tak to vám řeknu až potom. Dobře. Poslední cvik, poslední série. Tak co, Pavlí? Tak, tím to máme hotovo. Já ještě ne. No a poslední trénink na dovolené hotovo. Teď jdem na pláž, na zbytek. No. A bylo to velice výživné a všichni to všichni soustředění jsem měl. Přičel jsem, pak počíval na pláži, najedl jsem morských plodů, vždycky jsem dodržoval režim, navážil se na celý den a večer jsem šel na večeři, takže takový oddech před tou hlavní částí, před tou 12-týdenní, 13-týdenní dietou, takže doporučuji a snad to tenhle rok bude trošku vypadat. Good.